Ve vodním mlýně u Hoslovic na Strakonicku začala nová turistická sezóna velikonočním programem. Poprvé po zimní přestávce se za značného zájmu malých i velkých diváků dalo do pohybu mlýnské kolo a zatímco uvnitř mlýna se pekly desítky velikonočních jídášů a mazanců, na zápraží pro dobrou náladu s heligonkou vyhrával krajánek ze Zálesí. Ani při zahájení 8. návštěvní sezóny v areálu Hoslovického mlýna pochopitelně nechyběly různé hry a soutěže pro děti. Ty si vedle malování kraslic rovněž vyzkoušeli, jak se kráčí na chůdách, nebo zjistili, jak udělat píšťalku z vrbového proutí. Dospělí si zase nakoupili tradiční produkty od regionálních výrobců nebo se přiučili u pletení košíků a pomlázek. Ostatně řada řemeslníků přijíždí do Hoslovic pravidelně, jako třeba paní Blanka Matoušková z Radomyšle, která vyrábí březová košťata a navazuje tak na rodinnou tradici. Jezdím sem proto, že se mi tady líbí to prostředí, že prostě ráda ukazuju lidem řemeslo, který už pomalu zaniká. Dělali ho dříve jminkáři, teď už je nás pár, o kterých vím, že se dělá. A že vlastně to můžu učit i ty dětičky a tak nějak, je to hezký prostě, no. Bezvadný prostředí tady. Atmosféra. Velikonoce na mlýně byly prologem letošního seriálu tematicky zaměřených akcí, které Muzeum středního Pohotaví naplánovalo od začátku jara až do podzimních měsíců. Celkově jich muzeum na tento rok připravilo 10, tedy o 2 více než v loni. Lidé tak budou moci navštívit každý měsíc minimálně jednu. Novinkou je zářijový den mlynářů. Tak budeme samozřejmě stavět máje, budeme společně s rančem Hoslovice vyhánět dobytek na pastvu, budeme péct chleba, budeme zase stloukat máslo a vyrábět věci z mléka, budeme mít tradiční dožínky, sejdou se tady sekáči z Podlesí, no a potom tradičně tady uděláme nějaký rybolov či zabíjačku na závěr sezóny. Nejbližší akcí v areálu Hoslovického mlýna je 25. dubna stavění máje neboli oslava příchodu jara. O necelých 14 dnů později, v pátek 8. května, následuje vyhánění dobytka na pastvu, které muzeum připravuje společně s nedalekou farmou. Naše spolupráce s mlýnem je úplně logická už jenom proto, že naše farma je v Hoslovicích a mlýn je taky v Hoslovicích a vlastně na těch pozemcích, které k mlýnu přímo přiléhají, hospodaříme. No a potom i tematicky mlýn je o životu na venkově, o tradicích a stejně tak my vlastně vracíme tím svým skutečným hospodařením tradice do těchto míst. Vodní mlýn na horní vodu, který je unikátně dochovanou technickou památkou, od svého otevření přilákal do Hoslovic 10 000 turistů. Nemenší zájem veřejnosti předpokládá Strakonické muzeum i v letošním roce. Doufáme, že budeme aspoň na stejných číslech jako v loňském roce, takže bychom tak 14 500, za to bychom byli rádi, pokud bude přes 15 000, bude to skvělé.